Dobrý den, přátelé. Už je to tady zase. Zase je pondělí, zase je po šesté v podvečer, čímž to pádem je tu monitor a já vás u něj vítám. Včera Lucie noci upila, ale dne nepřidala, jen kontrolovala, jak kdo vysmíčil svá obydlí. Tak se radši obraťme na dnešní oslavenkyni, kterou je Lídie. Lídím tedy přijí k svátku vše nejlepší, a předpokládám, že vy všichni ostatní také. No a teď už se vrhněme do víru různých zpravodajských webů a podívejme se, co nám přes víkend přinesli. Na prvních zprávách jsem zaznamenal zajímavý článek z pera, no zpera, spíše z klávesnice Petra Hampla s titulkem Jak je možné, že američanům nevadí volební podvody? Upozorňuji na to, že článek vyšel 11. v pátek. To jen, aby někdo neříkal, že už ví. Byly odhaleny volební podvody. Sfalšovány byly minimálně deseti hlasů, možná sta tisíce nebo miliony. A ono to skoro nikomu nevadí. Nevyvolalo to žádný poprask. Většině médií to nestálo za pozornost. Příslušné komise vydali zprávy, že se jedná o obvyklý postup. A to bylo celé. Zuří jenom tvrdé jádro trampových voličů. Proč to běžným Američanům nevadí? To jsou tak rezignovaní. Pro nás je těžké americké volby pochopit, protože očekáváme, že tam k volbám přistupují podobně jako my. Nějak jsme dospěli k tomu, že i Američané trvají na takových zásadách, jako například, že jedna osoba by neměla ve stejných volbách hlasovat několikrát. Někteří američané to tak skutečně vidí. Ti, kdo jsou zpravidla pokládáni za pravicové extremisty. Názor, že by volby měly probíhat poctivě, skutečně převládá mezi členy a příznivci republikánské strany. Demokraté to ale vnímají opačně. Tam můžete často narazit na názor, že za prvé, současné volební zákony jsou nespravedlivé a je tedy amorální tato pravidla dodržovat. Za druhé, Poctivé volby poškozují menšiny. Je tedy údajně menším zlem tolerovat podvody, než poškozovat menšiny. A když nějaký názor zastávají aktivisté demokratické strany, zastávají ho také novináři, univerzitní učitelé, korporátní manažeři, zkrátka zastává ho nejvzdělanější a nejbohatší část společnosti. V Huffington Post, což je takový americký denník referendum, se můžete pravidelně dočíst, že kontrola dokladu ve volební místnosti je stejným aktem bezpráví jako pogromy a zapalování černožských domů. O tom se vedou spory v kongresu a záležitost byla v posledních letech několikrát u nejvyššího soudu. Po každé žalovali demokrati a po každé usilovali o zákaz opatření proti volebním podvodům. Po každé prohráli. Stanovisko soudu je dlouhodobě takové, že bránit volebním podvodům není zakázáno, ale z toho rozhodně nevyplývá povinnost volebním podvodům zabránit. Že za takových poměrů nepoctivost roste, to je asi logické, což potvrzuje i řada studií. Ty ukazují mimo jiné, že už v letech 2008 a 2010 hlasovali ve volbách miliony lidí bez amerického občanství. Letos je vlastně nové pouze to, že falešné hlasy převážily výsledky voleb. Nebýt toho, nikdo by se žádnou kontrolou nezabýval. Pokud tedy nejvyšší soud rozhodne v Trumpuch prospěch, zruší tím dlouhodobou americkou tradici, že podvádět se může. Možná tak má pravdu Curtis Jarvin, když tvrdí, že ve volbách nejde o žádné vyjádření vůle lidu. Jde o to, že fakticky probíhá občanská válka mezi dvěma stranami. Volby mají ukázat, která strana by v případě ozbrojeného konfliktu dokázala zmobilizovat víc lidí a peněz. Kdo vyhraje volby, ten by vyhrál i válku. Známe tedy vítěze i bez krve prolití. Mezitím nejvyšší soud projednává žaloby Texasu a dalších 15 států Unie, které požadují, aby volební výsledek ve čtyřech podvodnických státech byl zneplatněn. Ale pozor! Stížnost nemíří na volební podvody, nýbež na to, že tamní volební zákony byly přijaty nesprávnou procedurou. Co to znamená pro nás? Že je jen málo pravděpodobné, že by nám spojenci dlouhodobě dovolili pořádat svobodné volby. Zvláště když některá klíčová místa v nové vládě mají obsadit zaměstnanci George Sereše. Bylo by naivní čekat, že si nechají ujít příležitost změnit poměry tak, že to bude jejich místní zastoupení, kdo bude určovat složení parlamentu a osobu prezidenta. A ještě jednou z prvních zpráv. S titulkem francouzský profesor. Vadí mi míra vedlejších účinků vakcíny Pfizer. Vedoucí epidemiologické jednotky pařížské nemocnice La Pitié Salpetrie, profesor Eric Com, nedoporučuje očkování vakcínou Pfizer BioNTech. Profesor je přesvědčen, že po seznámení s údají o vakcíně z veřejných laboratoří Pfizer jsou nežádoucí účinky příliš závažné. Nikdy jsem neviděl tak vysokou míru nežádoucích účinků vakcíny, říká. Eric Com se přesto brání před jakýmkoliv obviněním z konspirační teorie, píše Le Parisier. Že jsem jedním z těch, kdo nejvíce propagují vakcínu, jsem dokonce přesvědčen, že vakcína je jediným řešením, které nás může dostat z epidemie, říká. Profesor vysvětluje, že důvěřuje vakcíně AstraZeneca a dokonce i čínské vakcíně více než vakcíně Pfizer. Po seznámení s údaji poskytnutých společností Pfizer se vedoucí epidemiologické jednotky nemocnice La Pitié saint petrier začal obávat. Ve vakcíně Pfizer může být problém, domnívá se kom. Míra nepříznivých účinků je výjimečně vysoká. U mladých lidí je více nežádoucích účinků než u starších lidí, a to ještě více po druhé dávce než po první. Data z laboratoře Pfizer hlásí mnoho vedlejších účinků. 15,8 lidí ve věku 18 až 55 let mělo během 7 dnů po druhé injekci horečku 38 stupňů. A 45% z nich muselo užívat léky proti horečce nebo bolesti. 55% lidí bolí hlava a 62% únava. uvádí profesor Kom pro le Další vakcíny přicházejí, spěchat na očkování těmito dvěma vakcínami Pfizer, Biotech a Moderna je zbytečné. A dodává Svět se dnes řídí dopředu i jsme uprostřed komerčního driftu. Úspěch vakcín COVID záleží také, nebo závisí také na budoucnosti vědy. Podle profesore zásadní nespěchat s prvním lékem, který existuje, a přijímat ho, pokud produkt není spolehlivý. Pokud se něco pokazí, celá historie očkování bude zneuctěna. Dnes máme pocit, že si musíme zvolit stranu. Všechno není černé nebo bílé, může to být šedé a my to řekneme. Ve Spojeném království zdravotnické orgány doporučili, aby vakcína nebyla podána lidem s významnou anamnézou alergických reakcí. Albert Borl zaručuje, že navzdory tomu, jak rychle byla vakcína vytvořena, zůstává bezpečná. Toto tvrzení pak podpořila FDA, která považuje vakcínu Pfizer BioNTech za bezpečnou. Navzdory tomu, Airy.com naléhá na starší lidi, aby se nechali očkovat co nejdříve, ale doporučuje mladým lidem a lidem bez komorbidit počkat. Tady nezbývá než dodat, nepochybně tuto poslední větu čtu. Mládí vpřed ale až potom, co se podaří vybít ty staré. Teď pojďme na chvíli do zahraničí. Na včerejší Nové republice Ivan David napsal, Trump může omilostnit Assangeho. Udělá to. Julian Assange kromě odhalení válečných zločinů US Army odhalil také mnohé o idolu demokratické strany Hillary Clintonové mnoho z toho, co pro ní ně nebylo nijak lichotivé. Nepřímo pomohl kampani Donalda Trumpa ve volbách v roce 2016. Nezdá se však, že by to Trump kvitoval s povděkem. Žádost o vydání Assange do USA nestáhl. Ještě to může udělat. Australský poslanec George Christensen vyzval Donalda Trumpa, aby omilostnil zakladatele Wikileaks a jeho spolobčana, občana Austrálie, Juliana Assange, dokud ještě může, během možná posledního měsíce v oválné pracovně. Christensen, člen liberální národní strany, který zastupuje volební obvod Davison v Queenslandu, zahájil tento týden petici, v níž vyzval prezidenta, aby dal milost novinářovi, kterému za zveřejnění utajovaných informací hrozí až 175 let vězení. Christensen se také objevil v TV Sky News Australia, aby tuto kauzu prezentoval. Řekl, že Assange je terčem demokratů, přičemž poznamenal, že jeho pronásledování začalo za vlády bývalého prezidenta Baracka Obamy. Myslím tím, že Hillary Clintonová nenávidí jeho odvahu, očividně za to, že odhalil, kdo je skutečná Hillary. A tím začala válka proti Assangeovi, válka ze strany demokratů a Deep State. Prohlásil a poukázal na to, že plánovaný nově zvolený prezident Joe Biden nazval Assange zločincem a high-tech teroristou. Poslanec také tvrdil, že milost je jedním ze způsobů, jak se Donald Trump může postavit za svobodu projevu a proti demokratickému establishmentu. Milost by mu umožnila odhalit pokrytectví demokratů. Centrálním dokumentem demokracie je Ústava Spojených států, ve které je zaručena svoboda projevu a svoboda tisku, řekl Christensen předtím, než uzavřel svůj projev pro TV Sky prohlásil, doufám tedy, že omilostní žilě na Assangeho. Je to správná věc. Během svého vystoupení ve Sky New se Christensen rovněž postavil na stanu Trumpa ohledně obvinění z podvodu s volebními hlasy v aktuálních volbách 2020 a tvrdil, že demokraté úspěšně ukradli volby Donaldu Trumpovi. Australský poslanec není sám, kdo žádá Trumpa o milost pro Assange. Také NSA whistbloker Edward Snowden naléhá na Trumpa, aby udělil milost zakladateli Wikileaks Julianu Assangeovi. Jen vy sám můžete zachránit jeho život, řekl Snowden. Bývalá hvězda pobřežní hlídky Pamela Anderson už dříve kritizovala Trumpa protože nezasáhl, aby zachránil Assangeovi život dříve. Jeho zdraví v londýnské notoricky známé věznici Bealmarsh zjevně se zhoršuje. Otevřeně nazvala Assange hrdinou a uvedla, že je držen ve Velké Británii a čeká na vydání do Spojených států co by politický vězeň. Stella Morris Assangeova partnerka a matka jeho dětí řekla prostřednictvím svého vlastního interview pro Sky News Austrálie a australské vládě, aby zvedla telefon a promluvila se svými nejbližšími spojenci a aby pomohla Assange osvobodit. Ano, chtělo by se říci, když jde o svobodu slova a projevu, jejíž omezení pocítil Trump na vlastní kůži v dostatečné míře, padni komu padni, či Donalde, i rodus, i salta. V zahraničí zůstaneme. V mainstreamu jsem nějak nezaznamenal to, co v prvních zprávách. Totiž, že v náhorním Karabachu opět vypukly boje. Kdo porušil příměří? V sobotu 12. prosince 2020 zahájili azerbajžánské ozbrojené síly útok směrem k vesnicím poblíž Lachinského koridoru, v jehož důsledku došlo k ozbrojeným střetům. Arménská strana má šest zraněných, ze strany nepřítelej jsou podle arménského ministerstva obrany mrtví a zranění, napsal Ivan David. Europoslanec Ivan David na svém facebookovém profilu upozornil čtenáře na to, co si přečetl v neděli 13. prosince, tedy včera. Nejprve citoval Kaukasus Life War Map, kde se uvádí, že Ázerbajdžánské ozbrojené síly provádějí rozsáhlou operaci směrem osadám Kirsavan, Ulu a Kirov. Tyto vesnice se totiž nacházejí poblíž Lachinského koridoru. Na místa bojů se dostavily ruské jednotky a boje byly prý ukončeny. Nyní se vyšetřuje, kdo porušil příměří. Sputnik Arménia včera 13. prosince napsal. Ruští mírotvorci převzali kontrolu nad vesnicemi Khasaber a Kintaher v Arcachu. Dvě vesnice v regionu Hadrut zůstaly po příměří pod arménskou kontrolou. Den předtím došlo k ozbrojeným střetům mezi arménskými a azerbajdžánskými ozbrojenými silami. Byla vydána aktualizovaná mapa zóny mírové operace, která se dnes objevila na webových stránkách Ruského ministerstva obrany. Soudě podle nové verze mapy, Zahrnuje zóna také území vesnic Karsabert a Khintaher. Vesnice Kinshaberd je částečně obsazená nepřítelem a žádná střelba, hlásí analytik Petrosian. Je potřeba připomenout, že 12. prosince zahájili azerbajžánské ozbrojené síly útok k uvedeným vesnicím, v jehož důsledku došlo k ozbrojeným střetům, Arménská strana má šest zraněných, a ze strany nepřítele jsou podle arménského ministerstva obrany mrtví a zraněný. Hlavy Ruska, Arménie a Azerbajžánu Vladimír Putin, Nikol Pašian a Ilham Aliyev přijali společné prohlášení o příměří v Karabachu. Podle prohlášení prezidenta Ruské federace vstoupilo 10. listopadu 2020 v platnost úplné příměří v náhorním Karabachu. Arménská strana souhlasila s řadou územních ústupků. Toliko sputnik Arménia. Azerbajdžán, který zahájil ofenzívu směrem dovnitř Arcachu, pochopitelně obvinuje z porušení příměří armény, ačkoliv přede dvěma dny, den předtím, než Azeři zaútočili, tedy 11. prosince 2020, hlasitě na oslavách vítězství před tureckým prezidentem Erdoganem provolával, že Azerbajdžán si své historické území dobide vojenskými prostředky, pokud je Arménie neodevzdá dobrovolně. Laskavý čtenář si jistě udělá názor sám. Uzavřel svůj komentář europoslanec Ivan David. A teď přejdeme do Švédska. Tam vydali novou dětskou bibli, která obsahuje krajně levicovou ideologii genderu a rozmanitosti a tvrdí, že Bůh je asexuál. Svobodné noviny dnes přinesly toto. První švédská Bible pro děti po více než čtvrtstoletí, která byla přeložena z řeckých a hebrejských textů, obsahuje krajině levicovou ideologii genderu a rozmanitosti, která mimo jiné tvrdí, že Bůh je asexuální. Výzkumný pracovník, redaktor a spisovatel nové Bible Sören Dalevy, biskup v ultraliberální luteránské církvi Švédska. Zkoumal dětské bible a překládal texty z řečtiny a hebrejštiny, než vytvořil vlastní verzi knihy. Něco, co se od vydání Bible pro děti v roce 1995 nedělalo, píší švédská státní média. Dále jeho kniha se od dříve vydaných dětských biblií liší mimo jiné tím, že vůbec nebyla přeložena z angličtiny. Nová dětská Bible se vyznačuje krajině levicovými pohledy na pohlaví a rozmanitost. Obojí se dosud v Bibli pro děti neobjevilo. Podle SVT Niheter má kniha různorodost postav na rozdíl od starších verzí, kde jsou většinou běloši. A naznačuje, že Bůh je asexuální. Tvrdí, že není dáno, že Bůh stvořil muže před ženou. Dalevi tvrdí, že jeho verze je více v souladu s původními texty používanými k sestavení prvních biblí. Výchozím bodem bylo vytvořit dětskou bibli, která ve Švédsku předtím velmi dlouho neexistovala. Jmenovitě takovou, která obsahuje jak příběhy, chvalospěvy, nejslavnější modlitby, tak ilustrační styl švédských dětských knih, který je velmi unikátní, říká Dalevi. Za ty roky se změnilo to, jak se švédská církev snažila děti zblížit a co se je snažila naučit. Například v nedělní škole v 50. letech se děti učili o katechéze, aby je připravili na přijetí křesťanských svátostí. V 80. a 90. letech se však zdálo, že církev předává dětsky přívětivější poselství, které se týkalo laskavosti. Dnes švédská církev věří, že je důležité, aby děti mohly nezávisle přemýšlet o příbězích obsažených v Bibli. Když se podíváte na nedávno vydané dětské Bible, myslím, že charakteristickým rysem je, že jste se neodvážili střídat. Pro biblické texty, které my dospělí považujeme za obtížné, to bylo obtížné. Myslím, že děti potřebují přemýšlet o svých životech i prostřednictvím těžkých příběhů, řekl Dalevi. Markus Gunnar Peterson, člen Švédské knižní akademie pro děti, který je zodpovědný za ilustrace knihy, se věnuje do očí bíjícímu revizionismu knihy Genesis a říká Dávali jsme si pozor, abychom neřekli, že Eva je to či ono. Adam a Eva jsou také spolu, srovnáváme je. Neděláme z Evy hříšnici, ale je to vlastně něco, co dělají společně. To je něco, co můžeme v této Bibli udělat jinak. Dětská Bible byla vydána nakladatelstvím Speja a skládá se ze 43 biblických příběhů. A jako by toho nebylo málo, tak jsem ještě objevil takový krátký článek na Svobodných novinách, který má titulek Nový italský dodatek o ochraně hranic umožní vstup migrantům, pokud se označí za LGBT. Nelegálním migrantům se otevřela nová možnost. Stačí tvrdit, že jste gay a pustíme vás dovnitř. Poskytneme vám výhody a střechu nad hlavou. Je to zdánlivě malá, ale významná změna. V Itálii se připravuje nové nařízení o bezpečnosti hranic. Předchozí uzákonění Mata Salviniho byla už dávno zrušena, ale práce v parlamentních komisích pokračuje. Z iniciativy italské demokratické strany. Zejména Laury Boldriniové připravila nová ministrině vnitra Luciana Lamorgesiová nový pozměňovací návrh. Existují již celé třídy migrantů, kteří nesmějí být posíláni pryč z italských hranic. Tento současný systém se týká lidí ze zemí, v níž by mohli čelit náboženskému, sexuálnímu, rasovému či občanskému pronásledování. Nyní Lamorgesiová zavádí nová a další kritéria sexuální orientace a genderové identity. Jak se to dá přeložit ve skutečnosti? Představte si, že loď plná mladých migrantů připluje, no, řekněme, na Lampeduzu. Stačí, když se prohlásí za geje, lesby, nebiblické osoby nebo transexuály a dodají, že jsou ve své zemi původu utlačováni kvůli své sexuální orientaci. V takovém případě by Itálie neměla jinou možnost, než je nechat v zemi. Je to prostě další krok v pokroku neosvícené Evropy, která kráčí stále blíže k propasti. Teď si pro změnu dáme jeden komentář. Je z dnešního zvědavce pod názvem NATO prahne po konfliktu a autorem je Finian Cunningham. Vojenská aliance NATO vedená USA je jako závislá k na válce. Potřebuje vnést do něčeho konflikt a napětí, aby získala dávku pro svou existenci. Chrobná závislost NATO je mnohem patenější poté, co minulý týden aliance zveřejnila dokument s názvem NATO 2030 Sjednocení pro novou éru. Při čtení meziřádky je patrné, že plánovači aliance zoufale hledají nějaký důvod pro veřejnost, aby zůstali relevantní více než 70 let poté, co byl tento vojenský blok v roce 1949 založen na začátku studené války se sovětským svazem. Objevili dávku pro svou existenci v tom, že zveličují údajné hrozby, které představují Rusko a Čína. Studená válka musí být zachována, jinak by Aliance musela se svou závislostí okamžitě skoncovat. A to závislák nemůže udělat. Civilní líder NATO Jens Stoltenberg odůvodňoval agresi tím, že obvinil Rusko a Čínu z toho, že se přibližují k nám směrem od Arktidy k Atlantiku. Podle šéfa NATO je vhodným řešením, jak čeli této výzvě, když aliance rozmístí ještě více sil na hranicích s Ruskem a pravděpodobně i Čínou. Abyste si udělali reálný obrázek, ruské velení baltské flotily tento týden zveřejnilo údaje, které ukazují, že během posledních 12 měsíců Spojené státy provedly pětkrát více letů se svými strategickými bombardéry poblíž západních hranic Ruska ve srovnání s předchozím rokem. Tato letadla jsou schopna odpálit jaderné zbraně. Tohle všechno se dělo pod dohledem prezidenta Trumpa, který měl být vůči Rusku měkký, který se snažil normalizovat bilaterální vztahy. Kromě toho USA a dva členové NATO, Polsko a Rumunsko, rozmistují rakety, které jsou schopné udeřit na Rusko během několika minut po startu. Washington mezi tím odstoupil od další mezinárodní úmluvy o kontrole zbrojení, takzvané smlouvy o otevřeném nebi, což znamená, že Rusku je bráněno v provádění plánovaných pozorovacích letů za účelem monitorování možného růstu americké armády. Tomu předcházela skutečnost, že Trumpova administrativa odstoupila od smlouvy o likvidaci raket středního a krátkého doletu z dob studené války, která američanům připravila půdu proto, aby mohli nasadit v Evropě tzv. taktické jaderné zbraně zaměřené na Rusko. Je to tu znovu. Trump měl být opět loutkou Ruska. Dejte nám s tím pokoj. USA a jejich spojenci v NATO mají také v úmyslu rozmístit více taktických jaderných zbraní poblíž území Číny. To by vysvětlovalo, proč Washington odstoupil od smlouvy INF. Zatímco Američané obvinili Rusko z porušení této smlouvy, skutečný důvod byl jiný. Washington potřeboval volnou ruku k tomu, aby mohl rozmístit jinak zakázané zbraně do útočných pozic proti Číně. Takže kdo koho ohrožuje. Programové prohlášení na to, v němž jsou Rusko a Čína obvinovány z toho, že jsou stále větší hrozbou, je zjevně absurdní. Obrací to realitu vzhůru nahama a je to formulováno s využitím bezostyšných dvojakostí nebo otevřené nečestnosti. Na to je závislé na vytváření nepřátel, protože potřebuje najít způsob, jak ospravedlnit fakt že každý rok utratí téměř miliardu dolarů za vojenskou techniku. Jsou to společné výdaje na obranu ze strany USA a jejich spojenců v NATO. To představuje zhruba 20 násobek toho, jaké vojenské výdaje má Rusko a pěti násobek toho, co utratí Čína. Vojensko-průmyslový komplex je zásadní součást západního kapitalismu a lobbysté za tento komplex a lukrativní dary jsou zárukou toho, že politici ve Washingtonu a v Evropě jsou kupováni a tancují podle toho, jak oni pískají, přičemž udržují celý tento vojenský zločinný podnik v chodu. Kromě toho je na to vedoucí silou amerického imperialismu. Bez politického krytí to by Washington ztratil masku multilateralismu, když chce rozpoutat války na celé planetě. Udržovat na to pohromadě neboli zůstat relevantní, jak eufemisticky říkají plánovači NATO, je zásadní pro kamuflování zločinných operací amerického imperialismu. S troufalým orvelovským zkreslením reality se na to oboří a z ničeho nic obviní Rusko a Čínu z toho, že ohrožují celosvětový mír a bezpečnost. Je zlověstné, že nově zvolený prezident Joe Biden silně podporuje posílení aliance NATO, přičemž ukazuje prstem na Rusko a Čínu. Vypadá to, že evropským přisluhovačům Ameriky se tají dech nad vyhlídkou na další avanturismus NATO. Amerika je zpátky, jak prohlašuje Biden, a evropští poskokové z toho mají velkou radost. Šílenci v blázinci, zvaném NATO, dostávají amok. Váleční závisláci touží po své dávce. S čerpajícími západními kapitalistickými ekonomikami a narůstajícími sociálními problémy existuje velmi reálné nebezpečí, že přeludy a vidiny NATO ohledně Ruska a Číny by mohly skončit zahájením války. A teď z jiného soudku. Podívejme se na to, co jsou poslanci schopni předložit k projednání v parlamentu. A podešte se, s čím přišli. Ale poslouchejte. Tuto zprávu přinesly novinky. Poslanci ANO navrhují prolomit anonymitu u předplacených SIM karet. Prodejci předplacených SIM karet by měli mít právo získávat rodná čísla zákazníků, kteří si tyto karty kupují do mobilních telefonů. U cizinců pak by směli získávat údaje více, například jejich jména, data narození nebo bydliště. Tyto údaje by pak předávali operátorům. Počítá s tím pozměňovací návrh poslanců Ano, Moniky Červíčkové a Jiřího Maška k vládní nové zákona o elektronických komunikacích, který oba poslanci předložili ve sněmovně. Podle ministerstva průmyslu jsou v tuzemsku asi 4 miliony předplacených telefonů. Poslanci argumentují hlavně bezpečnostními zájmy. Současný stav podle nich otevírá prostor pro případné zneužití předplacených SIM -karet pro komunikaci a koordinaci aktivit, které směřují proti bezpečnostním zájmům České republiky. Z hlediska působnosti spravodajských služeb jde o významný bezpečnostní problém, který je spojen zejména se situací v oblasti mezinárodního terorismu. Již jsou zadokumentovány konkrétní případy, kdy osoby zapojené do teroristických aktivit cíleně pořizovaly předplacené SIM karty na území České republiky právě z důvodu, aby znesnadnili odhalení své skutečné identity píšou poslanci ve zdůvodnění svého návrhu. Jako příklad uvádějí teroristy zapojené do plánování velkých teroristických útoků v Evropě v roce 2015. Pořizování předpacených simkaret na území České republiky se v zadokumentovaných kauzách stalo modem operandy teroristů sympatizujících s tzv. islámským státem. Uvádějí také. Česko je podle nich navíc jedinou středoevropskou zemí, kde lze anonymní karty koupit. Červíčková je členka ústavně právního výboru a zahraničního výboru. Mašek je místopředseda výboru pro bezpečnost a předseda stálé komise pro kontrolu generální inspekce bezpečnostních sborů. Problematika deanonymizace předplacených SIM karet se diskutuje, ale než by k tomu případně mělo dojít, je potřeba pečlivá analýza nejen telekomunikačního trhu a zvážení všech pro a proti takové změny, reagovalo Ministerstvo průmyslu a obchodu. S ohledem na dopady existuje více než 4 miliony předplacených SIM karet. Je vhodné, aby došlo ke schodě na úrovni vlády nejlépe jako podmět od Bezpečnostní rady státu, uvedlo ministerstvo. Poslanci chtějí vložit svůj návrh do vládní novely zákona o elektronických komunikacích, která má zavést do Českého právního řádu Evropský kodex pro elektronické komunikace. Předloha teprve čeká na své projednání ve sněmovně. Takže pod záminkou, že pět potenciálních teroristů si píše sms, dokonce v jazycích, kterým stejně naše tajné služby nerozumí, musí sklonit hlavy miliony lidí v naší zemi. I jsou tací, kteří tvrdí, jestli si někdo myslí, že má někdo zájem sledovat každou nulu. Tak co? Kde prý by se vzalo tolik zaměstnanců, kteří by čuměli do výpisů? Svoboda je prý v tom, že když nekradu, nedělám nic proti zákonům, takže mi případné sledování nevadí. No to je opravdu šílené uvažování. Ono se dá zneužít a vždycky zneužije skoro všechno. Takže další nástroj k našemu špehování a ubírání naší svobody. A kvanta zaměstnanců, kteří by čuměli do výpisu, ty nejsou potřeba. Dnes stačí nějaká odrůda umělé inteligence. Ovšem nepochybně vznikne, respektive bude vytvořena parlamentní komise pro kontrolu, zda toho někdo nezneužívá. Něco jako výzkumný ústav pro výzkum výzkumných ústavů. Tady by byl skvělý výzkum pro výzkum činnosti nejen parlamentu, ale i senátu a ministerstev. Kašlu vám na takou společnost. Chci jít do hospody, zapálit si, chci se projít svobodně po městě a nechci, aby mě všude šmírovaly kamery a tak dále a tak podobně. Nenechme se zavírat do zlatých klecí. Tím méně těch rezavých, které pro nás připravují. A teď si dáme pár krátkých zpráv s krátkým komentářem. Začněme Maláčovou. Ta se vyjádřila, že Babiš nedokáže řešit problémy, ale ve vládě zůstaneme. ČSSD přijímá dost neustálého dohadování v koalici s ANO i výpadů od premiéra Andreje Babiše, který neumí řešit aktuální problémy. Z vlády ale během pandemické krize odejít nemůžeme, řekla právu ministrině práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Myslím, že dál nemá cenu pokračovat, a tak jen dodám. Já jí i celou ČSSD naprosto chápu. Když odejdou, tak se vzdálí od korita a je pomlaskání. Vždyť tenhle stav, kdy se nemusí dělat výběrová řízení a tudíž mají zajištěný přítok peněz do nějakých svých fondů, abych se vyjádřil nežalovatelně. Jinak bych řekl, že zkrátka dobře peníze odkloní do těch správných, rozumněj svých směrů. A že zkušenosti mají. Jen se podívejte na případ ROP Severozápad. A budeme pokračovat. Z českých politiků vám zůstává stát rozum, ale když se k tomu přidá něco zvenčí, z ciziny, tak to teprve dostane ty správné grády. Toto o jednom superpolitikovi napsali parlamentní listy. Pražský primátor, pirátský primátor Zdeněk Hřib se dočkal ocenění serveru politiko dočkal se označení nositele světla v jinak temné oblasti střední Evropy. Jenže zatímco server politiko hřiba pochválil, blogerka Kateřina Lhotská nenechala na primátorovi nic suchou. Pražský primátor Hřib se umístil v takzvané kategorii snílků za to, že se údajně snaží z české metropole učinit maják naděje pro liberály v regionu zkouzávajícím k pravicovému autoritářství. Hřib na umístění do žebříčku reagoval slovy, že si toho moc váží a že je třeba podporovat Prahu, protože tím se podporuje otevřenost a svoboda ve střední Evropě. Blogerka Kateřina Lhocká nenechala na severu politiko ani hřibovi nic suchou. Na blogu serveru idnes.cz e například nechápavě kroutí hlavou nad tím, že server politiko ocenil vedle hřiba například také francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, kterého označil za mužečinu. činu. Podle Lhocké však Macron zatím žádný pořádný čin neprovedl. Dokázal prý jen tolik, že zvládne všechno vokecat. Španělská ministrině pro životní prostředí Teresa Riberová se dočkala ocenění žena činu za to, že na evropskou úroveň hlasitě vnáší ekologická témata. Ani proto nemá hodská pochopení. Domnívá se totiž, že by si Riberová zasloužila spíše titul žena ničitelka, protože svými plány podle hocké zničí průmyslovou sílu Evropy. Poté se Lhodská zastala britského konzervativního premiéra Borise Johnsona, který dotahuje odchod Velké Británie z EU. Pokud jde o samotného hřiba, u toho podle Lhodské server Politico projevil naprostou blbost, když ho zařadil mezi pozitivní snílky, kteří chtějí měnit svět k lepšímu. Politiko oceňuje, že se hřib nebojí projevit svůj názor i proti takovým mocnostem, jako jsou Rusko a Čína. Stejně tak oceňuje, že hřib drží nad hlavou pochodeň liberalismu. Podle Lhocké ale voliči neudělali primátorem hřiba proto, aby se pletl do otázek zahraniční politiky České republiky nebo aby prosazoval progresivní myšlenky. Hřib byl podle Lhocké zvolen primátorem proto, aby hlavní město spravoval, jak nejlépe dovede. Blogerka Lhocká má za to, že zrovna to se Hřibovi vůbec nevede. Jako primátor by měl Hřib budovat dopravní infrastrukturu. To se přidařilo naposledy Pavlu Bémovi v barvách ODS. Ale vrátíme se k panu primátorovi Hřibovi. Když o tom tak přemýšlím, tak jeho zařazení mezi snílky je vlastně na místě. On na té radnici totiž asi vážně chrápe. Takže je na čase, aby se probudil a dělal pro občany to, pro co byl zvolen. Pokud si ovšem pod tím představuje předměnu Prahy v oázu progresivismu, je na čase, aby se probudili i Pražané. Uzavřela Lhodská. Tak se na to podívejme blíže. Politiko je organizace se sídlem Virginii, což je jak známo v USA. Zabývá se údajně problémy, myšlenkami a osobnostmi stojícími za politikou a politikou ve Spojených státech a na globální scéně. To myslím zcela přesně vypovídá o hodnotě takového ocenění. Ale řekněte mi, koho tady zajímá politiko. Věřím, že do minulého týdne o něm nevěděl ani ten hřib. Ovšem jak dostane od odtamtud někdo nějaké ocenění, tak z toho táhne se smrt. Co je proti Ruské, to je dobré. Ti musí mít z toho Ruska a Číny přímo panickou hrůzu. Je ale docela pravděpodobné, že Rusko ani Čína o existenci něčeho takového, jako je politiko, ani neví. A pak, že prý pokrndě už nemůže přijít nic horšího. A hele, našel se hřib ze Slavičína. Na pražský magistrát prý přišel dopis ze Slavičína, kde Slavičín žádá důrazně, ne, abyste nám poslali hřiba zpátky. Nechte si ho tam i s Luskounem. A jdeme dál. Další zpráva je naprosto neuvěřitelná a zdráhám se jí uvěřit, leč doba je praštěná a tak asi na tom něco bude. Ta zpráva říká, doporučuje se, aby palubní personál nosil jednorázové pleny a nepoužíval toalety. S výjimkou zvláštních okolností, aby se zabránilo riziku infekce. Uvádí se ve zprávě CNN, která přeložila vybrané části původních pokynů čínské zprávy civilního letectva. Podle webu Business Insider jde o další znařízení, které by mělo chránit personál, ale i cestující. Pleny přibyly k povinným rukavicím, maskám, štítům nebo brýlím. Součástí údajně zámazných pokynů je také nutná dezinfekce letadel nebo vyhazování ochranných prostředků tak, aby nedošlo ke kontaminaci. Přísná nařízení vydali všechny letecké společnosti a organizace združující letecké dopravce. Čínské pokyny však šly ještě o krok dál, když oznámili, že nošením jednorázových plen se palubní personál může vyhnout obvykle těsným toaletám v letadlech. No a já si nějak neumím představit, jestli se bude počůraná letuška mile usmívat na pasažéry, jak jí to nařizují předpisy. A když bude pokakaná, tak bude i smrdět, no ne? No jestli chytne průjem, tak to potěž pámbu, jí i cestující. Možná, že by místo plen byla hygieničtější bedínka s pilinami nebo s pískem, nejlépe s kočkolitem. Pokud bude letuška kočka, tak je bedínka s kočkolitem na místě, neb by se mohla oprudit a to by mohlo být zcela jistě považováno za nemoc povolání nebo dokonce za pracovní úraz a obsáhlou reportáž o tom přinese ČT24 a CNN Prima Fake News. A teď pozor! Neuvěříte tomu, co se právě dozvíte. Například o ekologických mostcích. Třeba o studentovi, který vyrábí lahůdky z odpadu, aby zachránil planetu. Tatarský biftek z kuřecího peří? Většina by takový pokrm odmítla, i kdyby jim ho kuchař naservíroval na stříbeném podnose. Thajský student designu Soru od Kitty Badhorn, ale v surovině, která obvykle končí na skládkách, vidí způsob, jak omezit znečišťování planety. Peří je podle něj výživné a podařilo se mu ho zpracovat tak, aby bylo i stravitelné. Soru od Kitty Bunthorn, Student designu na Londýnské umělecké škole Central Saint-Martin v rámci své magisterské práce vyvinul náhražku masa, která má podle něj stejně křehkou a šťavnatou strukturu jako skutečný masný produkt. I po vizuální stránce dokáže mladíkova alternativa připomínat hovězí tatarák nebo rybí filetu. Hlavní ingrediencí, ze které Kitty Barnhorn náhražku připravuje, je přitom kuřecí peří, do kterého by se schutí pustil asi málo kdo. Pro lidský trávící systém je peří z drůbeže nestravitelné. Z 90% ho však tvoří keratín, stejná bílkovina, která se nachází v lidských nechtech a ve vlasech a která je bohatá na výživné aminokyseliny. Právě to Kitty Horna na zprvu nevábné surovině zaujalo a pomocí chemického procesu hydrolýzy se mu následně podařilo peří zpracovat tak, aby bylo pro člověka poživatelné. Po celém světě se ročně vyhodí 2 miliony tun kuřecího peří a student tajského původu chtěl změnit pohled, jakým se na tyto zbytky lidé dívají. Informoval o tom zpravodajský web stanice CNN. Při výrobě své alternativy masa Kitty Barnhorn peří postupně očistí, rozdrtí a umístí do vodní lázně s kyselinou a keratinázou, enzymem, který vládce rozdělí pevné chemické vazby. Následně surovinu na mírném plameni 12 až 24 hodin míchá a na závěry vyfiltruje a vychladí. Z výsledku se pak už při různých experimentech podařilo vytvořit těstoviny, sušenky i zmiňované bezmasé maso. Chemicky zpracované peří podle něj nemá žádnou chuť a tak se z něj dají pomocí koření vyrobit nejrůznější potraviny. Student doufá, že se mu nyní o kvalitách svého produktu podaří přesvědčit některé šéfkuchaře a společně s nimi vymyslí recepty, podle kterých by se surovina mohla podávat. Celý projekt má ekologický rozměr. Většina peří, které tvoří kolem 10 váhy kuřete, končí na skládkách, takže v důsledku ničí půdu a znečišťuje vodu. Jindy se pálí, což zase vede k uhlíkovým emisím v ovzduší. Pokud tedy lidstvo pro surovinu najde využití, půjde to ruku v ruce se snahou co nejvíce omezit odpad. Přestože si Kitty Barnhorn dobře uvědomuje, že jíst pokrmy z drůbežího peří může mnoha lidem připadat nechutné, věří, že když se surovinu podaří elegantně odprezentovat pomocí lákavých pokrmů, nedůvěru strávníků to nakonec nabourá. Náš přístup ke znečišťování planety se musí změnit a masová náhražka z peří může být jedním z prvních kroků, dodává mladík. A já k tomu dodávám. Tenhle ekologický aktivista a jemu podobní soukmenovci mi nějak připomínají francouzský film z roku 1976 v hlavních rolích s Louis Definem a Julienem Guillomarem, Křidílko nebo Stehínko. Režisér a scénárista Claude Zidy byl vizionář. Ostatně maně si vzpomínám, že mi kdysi dávno babička povídala, že za okupace Němci vyráběli nějakou náhražku másla z uhlí. Jedni to dělali z hamižnosti a ti druzí také byli zachránci planety. Ale přejdeme na vážnější notu. Jak se dozvídáme z parlamentních listů, tak George Sereš je silně morálně rozhořčen nad kompromisní dohodou o rozpočtu Evropské unie. Evropská unie přičelí díky dohodě Angely Merklové s Viktorem Orbánem existenční hrozbě. Kleptokratický režim premiéra Viktora Orbána v Maďarsku a v menší míře i neliberální vláda práva a spravedlnosti v Polsku ostře spochybňují hodnoty, na nichž byla Evropská unie postavena. Myslí si Sereš? Tento původem maďarský miliardář a filantrop. Zveřejnil na webu Projekt Syndikát svůj pohled na právě skončené konání Evropské rady, tedy orgánu představitelů jednotlivých členských států Evropské unie. Hlavním tématem zasedání byl rozpočet. Polsko a Maďarsko hrozilo vetovat rozpočet EU na příští rok kvůli podmíněnosti čerpání unijních peněz dodržován zásadami právního státu. Nepochybuji o tom, že se k vám tato zpráva dostala, takže nemá smysl dál pokračovat jen dodám. Řeknu vám, ten sereš, já ho měl téměř za imaginární postavu, kterou tu a tam někdo obviní, že tu a tam podporoval tzv. barevné revoluce, tu a tam nějakého politika, tu a tam financoval nějakou lumpárnu a tak dále a tak podobně. A tím zásadně ovlivňoval politickou moc v různých zemích. Žádná imaginární postava. Vážně přemýšlím o tom, zda jeho špinavé pracky a stejně špinavé prachy stály či dokonce dodnes stojí i za našimi vládami. Jediné, co mě poněkud uklidňuje, je to, že když on se vsteká, tak se stalo určitě něco správného. V tom předchozím se o Svárešovi také mluví jako o filantropovi. Tak jen malá definice, kdo je filantrop. Filantrop z řeckého filajn, milovat, a antropos, člověk, to znamená láska k člověku, nebo lidumilnost, tedy humanisticky motivovanou dobročinnost, dávání peněz, zboží, času nebo úsilí pro podporu obecně prospěšného účelu. Spravidla v delším časovém horizontu a s jasně definovanými cíly. V obecnější poloze lze filantropii pojmout jako jakýsi altruistický počin, který směřuje k podpoře dobra nebo zlepšování kvality života. Rozdíl oproti altruismu je v tom, že filantrop za odměnu něco získává. Nejčastěji popularitu nebo všeobecné uznání. Altruista nezískává nic. Dobročinnost vykonává čistě z dobré vůle. Filantropie je tak velmi záslužná činnost a filantropové si po zásluze získávají prestiž a vděk společnosti. Filantrop může být rovněž označován jako lidumil. Tak určitě. Tak se podívejme na některé známé a významné filantropy. Warren Buffett přislíbil dotaci v hodnotě 30,7 miliard US dolarů fondu Billa a Melindy Gates. Samozřejmě Bill Gates, spoluzakladatel zmíněného fondu. John Rockefeller, zakladatel Rockefellerovy nadace. Lékaři bez hranic, francouzská organizace, která se údajně věnuje pomoci v krizových oblastech, něco jako náš člověk v plísni. A nesmíme zapomenout na našeho skvělého ehm, ehm, z Dendu bakalu, že... Opravdu vypečená společnost, tihle filantropové. A ještě jeden bombónek. Někde jsem četl, že týdeník Respekt v posledním čísle vyspovídal kněze, autora a nositele Templetonovy ceny Tomáše Halíka. Otázky byly na nejvýš politické a stejně tak i Halíkovi odpovědi. Kněz řekl, že kdyby měl nějakou frázi zakázat, byly by to žvásty o nebezpečnosti Evropské unie. Dejně děkuji Bohu za to, že jsme v EU a v NATO, prohlásil. Donald Trump je podle něj nestvůra. A od Miloše Zemana a Václava Klauze by si prý zasloužil satisfakci. Tak tedy dost, to stačí. Foj a pak satanas. Na závěr se s vámi podělím o zážitek ze soboty. Poslouchal jsem totiž jedno soukromé rádio. A tam měli dlouhý rozhovor s nějakou vědmou, která všechno dokáže určit, respektive vypočítat, neb používá numerologii. Protože podle toho, co všechno vystudovala a jak sama řekla, rozumí lauter všemu a proto dělá i coaching. Takže malá odbočka. Coaching. Podívejme se na něj nikoli jako termín zažitý ve sportovním prostředí. Budeme-li ho trochu definovat, tak koučování neboli coaching je proces, který prý podporuje hledání individuálních řešení a rozvoj člověka v jím zvolené oblasti. Je důležité zdůraznit, že kouč není trenér ani poradce, ale hledá prý řešení společně s klientem. Termín pochází z anglického slova coach, tedy trénovat či vést. Takže trenér to není, ale jeho terminologii používá. Ukradený termín. Jak jinak? Co se tomu člověk v době, kdy se kradé a ani poledne nedrží, diví, že? Pochopení podstaty koučování ulehčuje i metafora kočího z angličtiny, jak jinak. Takže coach dle kočího nebo dostavníku jako prostředku pomáhajícího se dostat komu jinému než důležité osobě pohodlným způsobem z místa, kde právě je, na místo, kde chce být. Ale zpět k té dámě. Jestli to dobře chápu, tak používá způsob, moderní způsob, jak z lidí a firem vytáhnout prachy. Jak bylo řečeno, Numerologie dokáže všechno spočítat a ona pracuje pro mnoho firm i nadnárodních. A poslouchejte dobře, v jaké oblasti? Jako personalistka. Takže vy tam přijdete a ona z vašeho data narození spočítá, zda jste, co by uchazeč, pro danou firmu vhodný či ne. Podle jejich výpočtů vás buď vezmou, nebo vykopnou na ulici. Pro nadnárodní, ale i uvědomělé představitele našich firm nabízím novou službu v podstatě jakoukoliv. K ní budu používat svoji křišťálovou digitální kouli. Jak pravil ve své divadelní hře jeden velikán: Vymknuta z kloubů, doba šílí. A to je tedy pro dnešek už opravdu všechno. A než se s vámi rozloučím, a než předám slovo Vladimíru Kapalovi tak jako obvykle kousek písničky, která tak nějak koresponduje s některými dnešními zprávami. Mějte se fajn a ve čtvrtek zase náshledanou.